Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A vzhledem k tomu, že máme 13 dní do Vánoc, tak se dneska podíváme na 13 případů, kdy zaúřadovala karma. Já jsem tady toto téma zvolila i vzhledem k tomu, že 13 je trošku takový magický číslo a myslím si, že to téma toho videa se k tomu vlastně i docela dost hodí. Takže jdeme na to. Stejně byl nakonec chycen. V listopadu 2015 se obyvatel Floridy jménem Matthew Riggins rozhodl vydat na loupež v oblasti Barefoot Bay. Když policii místní lidé informovali, že se kolem potuluje muž v černém oblečení, policisté na místo přijeli se všemi možnými prostředky, aby zloděje chytili. Věří se, že se Matthew rozhodl skrýt v Barefoot Bay Lake, dokud hledání neskončí. Bohužel pro něj je ale jezero domovem docela velkých aligátorů. Jeho tělo bylo nalezeno po 10 dnech v jezeře, střeženo 11 stop dlouhým aligátorem. Zkrátka a dobře, možná by bylo lepší, kdyby ho chytila ta policie. Krást palivo se nevyplácí. Ceny pohonných hmot v posledních několika letech v mnoha zemích prudce rostou, ale to nikomu nedává právo k tomu, aby to ostatním kradl. V roce 2016 se dva zloději v Austrálii pokusili odsát benzín z plynové nádrže zájezdového autobusu. Netušili, že místo plynové nádrže umístili hadicovou trubku, která slouží odsávání do odpadní nádrže. Zkrátka a dobře, ten autobus měl takový ten autobusový záchod a dá se říct, že oni tu hadici vlastně strčili do nádrže toho záchodu. Jo, přesně tam, kam to všechno odtíká. Takže ano, dá se říct, že nasáli právě tenhle ten odpad. Místo činu zřejmě poté opustili s poněkud hořkou příchutí v ústech. Spravedlivý pes. V roce 2016, když se obyvatel Floridy Avery Davis pokoušel uprhnout před policií na Rivera Beach, vypustil svého pitbula a dal mu pokyn, aby důstojníka pokousal. V neočekávaném vývoji událostí místo důstojníka pokousal pitbull přímo Averyho, takže vlastně svého pána. Podle všeho ho měl kousnout do zadku. Avery se potom musel schovat do sousedního bytového komplexu, a to jak před tím důstojníkem, tak i před svým vlastním psem. Policii se nakonec podařilo tehdy 26-letého mladíka odvést do vazby a obvinit ho z napadení. No, pes asi věděl, kdo je ten vinný. Návod, jak se nezbavovat pavouků. V roce 2014 tehdy 34-letá Ginny Griffith použila zapalovač k zapálení některých ručníků ve snaze zbavit se pavouka lezoucího uvnitř jejího domu v Kansas City. Ale její odvážné úsilí se brzy ukázalo jako obrovská chyba, když se plameny ohně rozšířily po celém domě. Hasiči museli vyslat 5 jednotek, aby dostali požár pod kontrolu, čehož dosáhli během několika minut. Aby toho nebylo málo, Ginny byla navíc ještě zatčená a obviněna z podílu na žhářství poté, co přiznala, že ve společném domě zapálila ručníky zapalovačem, aby se zbavila pavouka. Hele lidi, tohle to je fakt úplně extrémní blbost. To nikdy nedělejte, to nemůže prostě skončit dobře. Podvedení podvodníci. V roce 2003 koupili podvodníci v Katalánsku obraz zobrazující španělského umělce Antonia Maria Escuela. Věřili, že obraz je pravý a dostali k němu také certifikát pravosti, ale později se ukázalo, že obojí je falešné. V prosinci 2014 se oba tito bratři rozhodli prodat tento falešný portrét arabskému šejkovi i s falešným certifikátem. Dohoda byla taková, že zaplatí přes italského prostředníka. Bratři měli za obraz dostat zhruba 4 miliony eur. Bratři zaplatili 300 eur jako provizi tomu italskému prostředníkovi. Potom zase oni vybrali zálohu ve výši necelé 2 miliony švýcarských franků. Jejich štěstí však netrvalo dlouho. Když tito bratři šli do banky v Ženevě, aby peníze uložili, byli úředníky informováni, že peníze, které dostali, jsou v podstatě jen fotokopie. Jakmile bratři opustili Švýcarsko, byli zadrženi francouzskými celníky ve věci falšování peněz. A co italský prostředník a arabský šejk? Těžko říct, kde je jim konec. Ti se radši vypařili. Opětoval palbu. 30. července 2015 se muž z východního Texasu potuloval mimo svůj dům v Marietě. Kolem 3 hodiny ranní si všiml pásovce, který bloudil v jeho okolí.
aniž by pomyslel na nějaké následky nebo něco takového. Muž vytáhl zbraň a 3x na něj vystřelil. Jedna ze střel se odrazila od silného vnějšího pláště pásovce a zasáhla muže do obličeje, konkrétně tedy do čelisti. Muž byl převezen do nedaleké nemocnice, kde bylo zranění ošetřeno. Co se stalo se zvířetem, to se vlastně neví, ale hold, karma je karma. Ukradená stopka. Puberťáci někdy přehlížejí budoucí důsledky svých činů, protože jsou příliš zaneprázdnění přítomností. Tyler Myers, 19-letý kluk, kradl značky Stop z ulic svého rodného města v Norvalku v Ohio. O pár dní později se stalo, že Myers projel jedním z těchto míst, kde právě chyběla stopka a byl sražen kamionem. Zprávy naznačují, že nehoda se mu stala bohužel opravdu osudnou. Policisté uvedli, že v zadní části jeho vozu objevili nejméně 3 značky Stop. No, možná kdyby tam ta stopka byla, mohlo to dopadnout jinak. Zachránila si svého zachránce. Ve věku 10 let si Kevin Steven ze západního státu New York užíval den v baseballovém týmu svého mladšího bratra. Jenže když se jeden z mladších kluků zahříval, trochu neformálně švihl baseballovou pálkou a nějak se mu podařilo zasáhnout Kevina do hrudi. Samozřejmě to nechtěl udělat. Dopad byl tak silný, že Kevinovo srdce přestalo bít. Naštěstí ten den byla v publiku přítomná Penny Brown, což byla zdravotní sestra, která mu poskytla první pomoc a tím mu zřejmě zachránila život. O 7 let později, v roce 2016, jedla Penny v restauraci v New Yorku a jak tak jedla, stalo se jí, že se začala dusit jídlem. Zaměstnanci restaurace zavolali mladého kluka, který byl v této restauraci na brigádě jako číšník. Ten ji zachránil před udušením tím, že ji udělal takový ten Heimlichův chvat, či jak se to přesně jmenuje. A já si myslím, že vy už asi tušíte, kdo byl ten číšník. Jo, přesně tak, byl to Kevin, takže napřed Penny zachránila Kevina a o 7 let později Kevin zachránil Penny. Krádež překazil vlak. Bertony Lewis se naučil lekci o karmě poměrně drsným způsobem. V dubnu 2016, kdy mu bylo 33 let, jel totiž metrem, když se pokusil ukrást iPhone 13-letému chlapci. Za prvé se mu ten iPhone nepovedlo chlapci sebrat, takže přitom ještě napadl další 2 spolucestující a při pokusu o útěk vstoupila na scénu karma a zlodějovi postavila do cesty expres na Manhattanu. Takže ano, při pokusu o útěk ho skutečně srazil vlak, on teda tu nehodu přežil, no a o zbytek už se postarala policie. Trest pro agresivního řidiče. V březnu 2014 Tracy Sloan vytáhla svůj mobilní telefon a natočila video z incidentu, který se jí stal na silnici. Na videu bylo vidět muže, který prostě na ní dělal nějaká hrubá gesta ze svého kamionu a to zřejmě proto, že se mu zdálo, že Tracy jela pomalu po rychlé dálnici. Ten muž v tom autě byl obyvatel Floridy Jeffrey White. Karma v tu chvíli učinila okamžitou spravedlnost. Když tehdy 33-letý Jeffrey rychle projížděl kolem jejího vozidla, ztratil kontrolu nad svým nákladním autem a rozbil jej o sloup pouličního osvětlení. A to není všechno. Policie, která na místo nehody přijela, ho taky obvinila za jeho bezohlednou jízdu a hrubý přístup. Pomoz mi a já ti taky pomůžu. Když Viktor Geisbrecht zastavil v roce 2011 své vozidlo, aby pomohl dvěma mladým ženám, netušil, že to bude přesně to, co mu ten den zachrání život. Viktor a jeho manželka jeli po viskonzinské dálnici, když si všimli 2 mladých dam, Lizy Mayerové a Sary Bergové, které uvízly na okraji dálnice a ze všech sil se snažili vyměnit prázdnou pneumatiku svého auta. Naštěstí Viktor a jeho manželka měli spoustu zkušeností jako motoristé. Pár tedy zastavil a rozhodli se, že ženám pomůžou. Liza a Sara dvojici poděkovali a potom vyrazili znovu na cestu. Později ale spatřili jejich auto spočívající na druhé straně silnice. Samozřejmě, když viděli, že jsou to oni, tak zastavili a šli se podívat, co se stalo. Uviděli Anne Geisbrechtovou, což byla manželka toho Viktora, volat o pomoc, protože Viktor dostal infarkt. Štěstím v neštěstí bylo právě to, že Sara byla certifikovanou ošetřovatelkou. Takže poskytla tehdy 61-letému Viktorovi první pomoc a Liza zavolala 911. Sanitka dorazila na místo brzy a záchranáři Viktorovi zachránili život. Těžko říct, jak by to dopadlo, kdyby tehdy nezastavili a nepomohli ženám s výměnou pneumatiky.
účet, který vás potěší. Poté, co hasiči z New Jersey, Paul Hallings a Tim Jung, strávili noc hašením požáru skladiště, šli do restaurace na snídani a velký šálek kávy. Místo účtu jim ale jejich servírka Liz Woodward podle ABC News předala vzkaz s poděkováním za jejich služby. Jung, dojatý tím, že uhradila jejich účet, udělal na Facebooku status, ve kterém svým přátelům napsal, aby té servírce nechali velké spropitné, pokud bude z některého z nich obsluhovat. To ale není všechno. Podařilo se mu také najít stránku GoFundMe, kterou Liz, tedy ta servírka, vytvořila, aby získala peníze nakoupit dodávky pro vozíčkáře pro jejího otce, který byl na vozíku. Poté, co to Jung sdílel na Facebooku, se peníze nahrnuly a vybralo se více než 86 tisíc dolarů. Šťastný nálezce. Když Glenn James našel více než 40 tisíc dolarů v hotovosti a cestovní šeky spolu s pasem v opuštěném batohu v nákupním centru v Bosnu, nenechal si to pro sebe. I přesto, že byl bezdomovec, šel a tašku vrátil na policii, která mu podle Today na civilním obřadu později předala plaketu. Muž z Virginie více než 500 mil daleko se o příběhu doslechl a založil GoFundMe, aby získal peníze pro Glenna Jamese. Stránka vynesla více než 160 tisíc dolarů, takže asi čtyřikrát víc, než kolik bylo v tom batohu. A to už by bylo pro toto video všechno. Napište mi do komentářů, jestli už jste se někdy s karmou setkali a jestli věříte na karmu. A pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě mi můžete tady zanechat like, můžete mi dát odběr, pokud ho ještě nemáte, abyste neprošvihli žádné další video. Samozřejmě vás taky zvu na svůj Instagram, kde jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. Ráda vás tam uvidím. A jinak si užívejte předvánoční atmosféru a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.